Jojo, tady moc máme tady další video. Dneska se podíváme na toho cheatera, jak jsem vám sliboval, když tam nahypíte ty lajky. Do 3 dnů se tam nakonec dali nějakých 350 snad, přes 350, takže zaslouženě se na to video podíváme. Jinak chci říct na začátek, že si upřímně ani nemyslím, že cheatoval. Nějakých těch chvíli to vypadalo, ale prostě to, když někdo dá random wallbang přes zeď, tak automaticky se mi to vypadá, když vidíte jenom to. Tak upřímně si nemyslím, že cheatuje, teď jenom vidím, že má tady USP kill confirm a zároveň, že má i knife, takže tak, tady je hezky, OK. To jenom proto, že dost lidí říkalo, že prostě to není cheater, naopak hodně lidí v komentářích říkalo, že by to jako vypadalo jako je cheater, těžko říct. Dost lidí říkalo, že ani tím demem to nezjistím, samozřejmě tím demem to rozhodně nezjistím jako na jistotu. Ale když se na to nepodívám vůbec, tak nezjistím nic, jo. Tady nic moc zajímavého nevypadalo, dal si 3 kill hezký, nic moc jiného se tam nedělo. Tak vždycky budu skipovat ty kola a uvidíme, jestli vůbec projedem celý demo. Každopádně, taky jenom dost lidí nadával, že prostě nemám na globál a tak dále, což já jsem právě naopak neměl svoji hru. Oni, nebo tenhle guy převážně teda měl dobrou hru právě, pravděpodobně. A teď teda pušuje T-spawn. Tady asi nic jako suspicious, teď jsme callnuli, že je na Ačku, že jo. A on tam teď přijde a posledního guy je zabije. Ani on ne. Tady je to prostě na aim ani, OK. Tady zatím co vidím, tak prostě to nemá smysl. OK, tady jsem trošku skipnul, protože se to seklo prostě a nemusím to vrátit. OK, tady máme nějaký killy přes smoke. Dobře, upřímně, tak tohle na aim rozhodně nevypadá. Je to úplně jasný, že asi nečítuje. Můžeme se třeba podívat, jaký měl nějaký dobrý killy. No tak, OK. Myslím, že tímhle můžu to video ukončit, jo. Ale upřímně trošku zajímá to kolo, kde vlastně cheatoval. Nebo kde jsem si, to jsem já jediný viděl právě a tam ty killy vypadá úplně jako crazy. Měl AWO. Což teď nemá. Takže to kolo jaký skipnem. Tak, teď máme další eko, bohužel. Pushnul mi, to OK, dynul. Mám pocit, že to bylo tak za dvě kola, ale já nevím, jak jestli to fixli nebo ne. Vím, že byly nějaký fixy v kolo hodně tady toho. Když tak, kdyby nikdo právě nevěděl, určitě do komentáře, tak Shift F2, když dáte, tak tím to otevřete. Ty byly nějaký fixy, protože dřív jste dali jako posunout kolo, teď na AWO, OK. Ale bylo to na Ačku a teď vypadá, že možná do Ačko. To by mohlo být ono, bylo to teď takhle na začátku. Že když jste dali nový kolo, tak se ta hra, nebo tak se ta hra prostě frýzla třeba na nějaký čas a tak, takže z toho důvodu jsem tím opatrný. Vím, že právě byl nějaký i fix, ale tak tohle krásný hezký kill. Tady jsem já, právě jak vidíte, zabil jsem jedno a hned jsem byl dynu a tady jsem začal potom koukat. OK, tak to jenom blbě. Jo, tak to bohužel jenom. Jak jsem koukal HLTV, tak to blbě vypadalo. Takže asi se k tomu nedá. No jasně, tak jenom hezký kill docela tady, hezký 4K. Je to všechno. Dál to asi nemá cenu prodlužovat. Takže vám děkuju akorát za ty lajky. A pro toto video jsem udělal jenom z toho důvodu, že vidím, že má gut knife, kill confirm, myslím, že má skiny. Jenom co jsem teď viděl, tak jako v hodnotě třeba ten gut knife tak je docela drahý ten, že jo. Řekl bych tak jako 150-200 eček to určitě bude. Takový člověk podle mě nebude jen tak cheatovat prostě. Jestli máte nějaký další dotaz, určitě se ptejte. Sorry teda, že dneska vyšlo jen to video, už je prostě samozřejmě škola a kdybyste to nevěděli, tak mě teď právě čeká maturita. Z toho důvodu teď budou i limitovaný streamy, už to říkám teď, budu ještě o tom dělat další video, ale jenom abyste si třeba ty, co dokoukali, jak jsem z toho videa, ještě něco navíc třeba odnesli dopředu. Respektive třeba, kdybych měl Patreon, tak tohle bych řekl na Patreonu o týden dřív než na video, tak tady to je pro ty, co dokoukali, až jsem tady to nudný video, protože chápu, že tady to je jakoby nulový video. Jo, už to zbytečně prodloužím, mějte se, budu rád, že dáte like a čau.